jednoho rána šla poza jako obvykle na pastu. Když odcházela, báda leze do petu, já tam za ní poletu. Kudy báda, foukej, foukej větříčku, schoď mi jednu hruštičku, schoď mi jednu, pasy, pasy, pasičky, táta koupí vodičky a maminka pásek za myší osa, myší chodí tu ze tiště, mají sladky jako spíše. Tiše myši, šišiši, ať vás kočka neslyší. Volby, volby, kočka snědla trouby, koťata se hněvala, že jim taky nedala. O, ráda letí, nemá děti, my známe jako smetí. My je máme, neprodáme, protože je rádi máme. Šnečku, šnečku, vystrč růžky, dát ti krejsar na tvá růžky a trojníček na kabáček bude tebe. Haj, mámo, táto, koho to je myš? Já mám myšku tanečnici, tam zvolá posvětnit písmenka z abecedy. A je stan a nevstříška. B jsou dvě vypasená dříška. C je rohlík měsíc trh. D půl vrostne někdo slup. E je šeben polámaný. F semafor poruch volával se mraveneček. Ví to celá obora. O půlnoci zavolali mravenčího doktora. Dokrým to znička nadále, postrá celá v korále. Její táta, mocný král, Honzíka si zavolal. Honzíku, máš povídám pohádku, že pes přeskočil hromádku. Povídám, jak to bylo pohádko, zabloudil mužák. Za zahradou mezi poli, pípa, pípočka leze dí.